Pred kamerou máme Laďu Pajiča, iba pripomeniem, Laďa Pajič je trenér podľa mňa najväčšej českej kulturistickej nádeje Milana Šádeka. My sme sa stretli v Žiline vo fitness centre Mozolani Classic. Dávali sme reč o nejakej bližšej spolupráci, čo sa také budúcnosti medzi vami a medzi Islapsom. No ľudia sa ma pýtali, kto je Laďa Pajič. Ja ťa poznám zo súťaží, občas sme si podali ruku, zrobili sme interview. Skús sa predstaviť našim ľuďom, ako si sa ku kulturistike dostal a hlavne, ako si sa dostal ku trénerstvu. To by ma zaujímalo. Tak ke kulturistice ja som sa dostal kdysi dávno, už ako mladý kluk, ktorý videl komando s Arnoldem Schwarzeneggerem. Počkaj, trošku. Mladý kluk, ja som myslel, že ty máš nejaký 27-28 rokov, takže... A tak jsem rád, že vypadám zachovalé na svých skoro 33, ale děkuji ti za to. Ale přece jenom už ty tři křížky teda mám na krku, ale kdysi dávno, jako každý, že jo, Arnold Schwarzenegger učaroval mým očím a chtěl jsem závodit, závody jsem si vyzkoušel, i když v té době takovým způsobem, jakože dietní párky byly dietní a nebylo tam takový vedení, který bych potřeboval, nebo to, co se snažím já teďka v tu chvíli vytvořit těm svým závodníkům. Takže to bylo takový pokus omyl a uvidíme a přečteme si to v časopise a sem tam přišla tahle rada a podle toho to aj vypadalo. To byly moje juniorské závody, potom jsem se samozřejmě chtěl dostat dál, pořád jsem si připadal malej, až jsem byl tak malej, že jsem si zničil záda. A začal jsem se věnovat naplno vyloženě jenom trenérství a začít vést ostatní závodníky tam, kam jsem já se asi chtěl dostat a nebylo mi to dáno díky zdravotnímu stavu, tak se snažit připravovat ty ostatní, aby se dostali tam, kde je jejich cíl nebo sen. Láďo, já se přiznám, já jsem tě začal registrovat vďaka Jankovi Moravčíkovi, kvůli tomu, že Janko Moravčík byl s tebou v kontakte. Myslím, že my jsme se prvýkrát stretli 4-5 rokov dozadu, ale zřejmě ty jako trenér působíš už dlhšiu dobu, nejen těch 5 rokov, jako si vzpomínám já. Já jako osobní trenér působím asi od roku 2001 nebo 2000, kdy jsem začal fungovat v Praze. To jsem se ještě nevěnoval přípravě závodníků, ale spíš jsem sbíral ty zkušenosti od zkušenějších závodníků, jak kde by co mělo vypadat, jak ty přípravy fungují, abych já se mohl vrátit na svůj comeback. S tím, že v roce 2007 jsem si založil svůj sportovní klub a začal jsem připravovat cíleně závodníky, s tím, že hnedka vlastně první moji závodníci, který jsem chystal, se dostali do juniorské reprezentace a startovali na mistrovství Evropy a světa. A tím jsem se kolem té reprezentace začal motat. A dospělo to k tomu, že vlastně v tuhle chvíli funguji jako reprezentační trenér juniorů všech kategorií a reprezentační trenér masters v České republice. U nás juniorů má na starosti Peťo Meško. Ty jako kolega reprezentační trenér, co bys mu poradil, na co by se mal soustředit při práci s touto mládeží? Já se snažím a myslím si, že to nese ovoce s těma juniorama spolupracovat cíleně celoročně, aby to nebyla jenom záležitost toho, že se uvidíme před závodama, vyjedeme na závody a tím to zase hasne. Takže vlastně u nás fungují stejně asi jako u vás na Slovensku povinné kontrolní srazy a snažím se vyhledávat ty talenty, kteří jsou po České republice tak, aby jsme byli v úzké spolupráci celoročně a sám si je hledám a oslovuju, kde vidím nějaký potenciál na to, aby to fungovalo dál. Vyhledává si talenty zřejmě i veko nižších kategória, to znamená, neriešiš len juniorov, ale riešiš aj dorastencov. Kto podľa teba je perspektívny ako dorastenec? Koho ty považuješ ako dorastenca alebo človeka v dorasteneckom veku za potenciál? Čo musí splňať? Musí mať nejakú svalovú hmotu, musí mať nejaké proporcie? No, u těch dorostenců je to docela těžký, tam záleží hodně na tom, co vyloženě předvede, tam nejde o nějaký velký svaly, i když letos u nás zazářil Milan Kinc. Zazářil takovým způsobem, až mě to udivilo, uvidíme, co s ním bude dál do budoucna, nejsme v kontaktu, takže uvidíme, co z něj vyleze a vyroste, jinak tam se většinou rozhoduje potom, až když se třeba objeví v prvních juniorských rocích, protože jak oba dva víme, tak dorostenců závodí spousty, ale kdo vydrží vůbec třeba do těch juniorských roků dál do mužů, to už je ve hvězdách. Já osobně si myslím, že kategorii dorostenců by mali zrušit úplně z toho důvodu, že šťavit 17-16 ročného chlapca na soutěž nemá smysl. Rozhodující je ani ne tak juniorská kategorie, alebo v juniorskej kategorii sa len naučí v úvodzovkách súťažiť, ale tá mužská. Myslím, že vlastne rovnakým spôsobom vyvinul vyšiel aj Milan Šádek, to znamená, on súťažil ako dorastenec, ale ja ho registrujem ako juniora. Kto okrem Milana Šádeka vlastne v tej juniorke aktuálne z tých zverencov žiari? Koho by si považoval za talent, ktorý by vedel Milana napodobniť?
Já už jsem ze srandy konstatoval minulý týden, že to asi bude daný jménem, protože Milan Šádek a Milan Obořil jsou takový největší asi dvě hvězdy, které v současnosti registrují na území naší republiky, protože Milan Obořil má stejně jako Šádek srovnanou hlavu a loni vlastně vyhrál mistra světa v klasické kulturistice juniorský, pokračuje dál, tak aby obhájil příští rok, doufám. Jako, keď som si vybral tých chlapcov, museli mi sadnúť ako ľudia, to znamená, že mali sme taký silný kamarátsky vzťah, ja som to prežíval s nimi, zrejme rovnaký spôsob prípravy alebo tých vzťahov aplikuješ aj ty. Určitě no, já tyhle ty kluky beru prakticky jako svoji rodinu, oni u nás spí, jí, trénují, nenávidí mě, mají mě rádi, ale určitě zapadají tak, a i moje žena to může potvrdit, že máme prakticky jako dospělí děti, takže už na těch malých nemusíme tolik dělat a ušetří nám to spoustu práce. Já si vzpomínám, když jsem připravoval dorastněnce v 90. rokoch, tak vlastně posledních 7 dní oni spali fakt u nás, varili jsme jim, sledovali jsme jich, mali večerku o 10. ráno jsme jich budili a když jsme šli na soutěž, mali jsme vypočítané, že museli stáť, povedzme, od druhej cukrovali. Prežíval som to. Tých chlapcov, ktorých pripravujem, už beriem ako kamarátov, ale spolieham sa na to, že oni sú takí už samostatnejší. Zrejme aj ten vzťah s Milanom Šádekom už je teraz taký trošičku iný. No, s Milanem spíš tak nějak se to stupňuje, že do té rodiny zapadá víc a víc, že fakt jako si sedíme úplně po všem i v mezilidských stazích a nenašel jsem zatím jediný problém, proč bychom se prostě dohádali nebo rozešli v nějakým mezlím, všechno řešíme úplně v pohodě. Co to přijde? To přijde například, donese nějakou frajerku, kde se nebude páčit a ty pověš, tak tu to určitě ne. A tak Milan je takový, že jeho frajerky prochází mojí cenzurou, to si dělám trošku srandu, ale samozřejmě asi dá na můj názor v tom, i v tomhle tom ohledu, já ho v tom samozřejmě nebudu nějakým způsobem ovlivňovat, protože jsou to jeho city a jeho hormony a každý si musí spálit a každý si musí prožít ty lásky, ať je to takovým nebo makovým způsobem, takže jen mu přeju samozřejmě to nejlepší, je dále v tom všedním životě. Já to iba doplním, že keď si zkází život, tak budeš mu hovorit, tak ti treba. Jo, neříkám nic, ale dojde na moje slova. Jasne. No i ľudia sa pýtajú, akým spôsobom ste dokázali to, čo ste dokázali v Santa Zuzane na majstrovstvách Európy. Keď si pamätám na ten rozhovor, ktorý sme mali tesne po finále na bankete, tak vravel mi, že sa začal pripravať v podstate na poslednú chvíľu. Akým spôsobom ste dokázali to, čo ste dokázali? Tak ono to nebylo úplně na poslední chvíli, co nám zkomplikovalo tu cestu, tak byla Milanova tříselná kýla, že musel podstoupit operaci a tam jsme plánovali, nebo jsme netušili spíš, do jaký kategorie se Milan potom vejde, protože tam určitě došlo k nějakému úbytku svalové hmoty, ale nebyla to záležitost jenom toho, že bychom začali se připravovat až po té operaci tříselní kýly, samozřejmě od roku 2009, kde byl Milan vícemistr světa v klasické kulturistice, tak veškerá příprava směřovala na to, aby mohl nastoupit zpátky mezi muže a pokračovat v kariéře. Ja som zaregistroval, že po Európe, kde sme ho opäť veľmi, veľmi pochválili a pozbudzovali, podrobil sa opäť operácie, je to tak? Podrobil se opět operaci, tentokrát pupeční kýly, všechno proběhlo v pořádku, v tuhle chvíli se Milan začíná plně připravovat na další závody, takže snad už mu to zdraví vydrží a bude to fungovat tak, jak má všechno. Takže nám prezrať, kde bude ďalej súťažiť, či to bude už táto jeseň, ale budúca jar? Bude to příští jaro, včera se nám povedlo domluvit snad, a musím to tady někde zaklepat na dřevo, že se nám povedlo domluvit jednoho z velkých partnerů, který nám umožní, že teďka už víme, že budeme moct startovat s 99% možností na Arnold Classic v Americe. Tak to je skvělé. Připravuješ len chlapců, alebo aj děvčata? Připravuju chlapce i děvčata. Ono se to odvíjí vlastně od toho fungování jako reprezentačního trenéra, takže i ty holky se mi tam objeví. Já jsem někdy v minulosti takisto sám věnoval děvčatám, ale mám takovou zlou zkušenost. Děvčata jsou velmi nezodpovědné. Aké zkušenosti máš ty? Já už v tomhle tom ani nerozděluju, protože jsem zjistil, že velmi nezodpovědní můžou být jak holky, tak kluci, jestli s blbnou hormonama, nebo tím, že jim eventuálně vleze do hlavy nějaký úspěch, tak to už je záležitost každého jedince. Už jsem se samozřejmě i za svoji působnost, co trénuju a připravuju závodníky, několikrát pálil, že věnuješ někomu leta svého času a děláš to za nic a za dobrý slovo a potom se ti to vrátí tím, že neslyšíš ani to děkuju a ten závodník skončí a ty si promrhal spousta let, takže to není jenom o těch holkách. No určitě mě to vždycky zamrzí, no naštěstí, nebo v tuhle tu chvíli už se dá říct, že jsem trošku jakoby zprofesionalizoval svoje služby, co se týče i přípravy závodníků, že teda nechystám jenom závodníky ze svého klubu, ale fakt už dělám jenom se závodníkama, kteří mají svou vizi, mají svou cíl a chcou makat na tom, aby na tom úspěchu. Máš pocit, že po tom úspěchu, který si zaznamenali v Santa Zuzane, jméno Láďa Pajč je také
získalo lepší cvenk, to znamená, volajú ti ľudia, chcú, aby si ich pripravoval, lámu ťa, aby si ich pripravoval, platia ti viac peniazy, aby si ich pripravoval. No, začnu od toho posledního, možná mi konečně začali něco platit za to, abych je připravoval. Určitě výsledek Milana Šátka měl na tom obrovský podíl, předtím výsledek Milana Obořila, takže teďka se opravdu ozývá čím dál víc lidí na to, abych je připravil na ty prkna a samozřejmě nemám s tím problém, pokud se dohodneme na spolupráci, ty lidi nachystat. Viděl jsem časopis Muscle Fitness, je tam aktuální článok o Milanovi, kde jsou aj fotografie z Santa Zuzany, kde všade ještě bude zpropagovaný Milan, například v českých médiách, prezradná. Například v českých médiách, když si převezmou ze slovenského média Islabs, tak určitě najdou brzo rozhovor a tréninky. Dovolím si teďka nadrzou ti tady na kameru poděkovat zrovna tobě a Islabs, že jsme se dohodli na spolupráci, co se týče propagace Milana a jeho další přípravy. A to, co následuje, určitě bude velkým přínosem pro něj. Ja len poviem, že bude asi stať veľké peniaze. Ak sa nemýlim, bali sme sa s ľuďmi zo sveta kulturistiky, že takisto bude nejaký článok. O čom bude tento článok? Článek ve světě kulturistiky, kde by Milan měl mít i titulku, kterou nejmenovaný fotograf ty si jim věnoval, pokud vím, tak určitě zase bude o přípravě Milana, to, co bylo před mistrovstvím Evropy, nějaký možná asi jeho další vize a cíle, protože Milan vzbudil velký rozruch na kulturistické scéně, což samozřejmě jsme tomu rádi, že ten úspěch se objevil hnedka na prvním startu mezi muži a velmi si toho ceníme. Iba doplním, že ten úspěch, alebo ten rozruch bol zaslúžený kvôli tomu, že ja stále hovorím, že medailu mal mať, to akého razenia tá medaila mala byť, tak to ani nebudem riešiť. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí a ja verím, že takto sa budeme stretávať pred kamerou častejšie, kvôli tomu, že ako si povedal, hľadáme nejaký spôsob bližšej komunikácie a bližšej spolupráce a idem rozprávať s Milanom o tom, že aký je Laďa Pajč v skutočnosti, lebo ty si sa tu v podstate pochválil, ale ja viem, že všetko nemusí byť pravda. Ja sa v klidu sám sebe skritizujú, nemám s tým sebe menší problém, ale ďakujem ti za spolupráci, určite sa brzy uvidíme.